Jsou tady znova. 11:15.
39, 28 tady mám, no tak jo, je v pořádku, 39 a čtvrt. Šestej je, myslím. No. Jo? Máte na to ještě čas. Na Kuťáka, že neměl pivo. Na Kuťáka, že máte pivo, jo, tak toho bude faulovat. Zhruba. Zhruba, no, ona to první zjistit. 65, jasně. No. 39, 64, to je v pořádku. No, 40 to je. No. Dobrý, jo? Dobrý.